Tak vítám vás a zdravím vás u dalšího výkladu karet. A pojďme na intuitivní vzkaz a ten se najde přesně ty, kteří to mají slyšet. Tak jdeme na to. Tak, věž chtěla vypadnout. A desítka mečů. Tak karta hvězdy. Tak další karta vypadla. Kde je? Tak. Sedmička poháru, pětka poháru. Slunce. No, dobře. Tak, já chci říct, že tady se to bude hodně týkat druhé osoby. A já chci říct tohle, že někdo a já mám více méně pocit, že je to slunce. A většinou slunce je muž. Je muž. Jo, mužský. Prostě nějaký mužský. Jo, jedná se o ženu, jedná se i o muže. A tady ten muž, to, co se v něm odehrává, on sám nedokáže vysvětlit. Nedokáže to vysvětlit. Protože má problémy se soustředit, má problémy se koncentrovat, a má problémy přemýšlet jasně, komunikovat. Já prostě cítím, že v tomhle muži se něco opravdu výrazně tak nějak jakoby hroutí, mění a ten člověk je sám. Tenhle muž je sám jakoby zmatený, co se v něm vlastně odehrává. A já cítím, že ten člověk potřebuje odstoupit. A možná je to i to, co ten člověk udělá, že on odstoupí z té situace, protože se to týká tebe. Týká se to tebe. A ty do něho nevidíš. Ty do něho nevidíš. Ty vidíš něco a podle toho se domníváš. Ale jakoby vidět do tohohle muže, ty tam prostě nevidíš. Protože on tady tohle vnitřní nastavení si umí hlídat. Nejde to na něm tolik znát. A tak ti může připadat jako kámen. Tak ti může připadat, že je mu třeba něco jedno. Jo, ale on sám musí odstoupit z nějaké situace, protože to nedokáže to nějak jako udržet. Už to nejde nějakým způsobem prostě pro něj maskovat. A v tomhle muži nastává prostě nějaký zlom, jo, kdy na tebe on jako hodně myslí. Kdy na tebe hodně myslí v této situaci, i když ty si můžeš myslet, jemu to je úplně u zadku. Jemu je to úplně u zadku. Ale v podstatě není. Jo, v podstatě není. Ten muž spíš jakoby neví, co v této situaci má dělat. Nebo jak se k té situaci postavit. A možná ne vždycky, ne často se tomuhle muži stává, že má chaos. Že si neumí poradit. Nebo že by neměl nějak jako jasno. Málo kdy se mu tomuhle muži tohle děje. Ale situace, ve které se nacházíš ty a ten muž, je prostě začarovaná. A možná i poprvé v tom životě tento člověk nemyslí jen na sebe, ale myslí i na toho druhého. A ten druhý se ty. Jo? Nevím v jakém kontextu, ale prostě cítím, jako kdyby ten člověk potřeboval přemýšlet. Jako kdyby ten člověk potřeboval prostě odstoupit a udělat se tak nějak jako jasno v hlavě. Jo? A on ví moc dobře, že to komplikuje, když by v té situaci tak nějak jako zůstal aktivní. A tak ten člověk se jakoby odpojuje. Potřebuje přemýšlet, potřebuje si tak jako nějak otestovat.
Já to řeknu upřímně, to, co já cítím, je, jako by nějaký muž přemýšlel nad určitou ženou, jestli mu stojí jako za to. Jestli mu stojí za to. Jo, jestli to s tou ženou má jako fakt budoucnost. Jo, nebo nevyzná se v sobě. Ani od vás teďka možná nedostává nějaké, řekněme, signály, které by asi potřeboval. A tak ten člověk potřebuje odstoupit. A ten člověk se tady fakt může vzdálet. Jo, může třeba přestat mluvit, přestat komunikovat. Jo, a nemusí dát o sobě vědět ani třeba písmenko. Jo, prostě to tak cítím, že ten člověk jde do svojí podstaty, ten muž jde do svojí podstaty, jde do svojí hloubky a chce si otestovat sebe. Chce si opravdu otestovat sebe. Jo, to znamená, nechce tam mít ten váš vliv, nechce tam mít teď svůj vliv, jo, a jede prostě hlavu. A on potřebuje klid v té hlavě. On se potřebuje prostě soustředit. A hlavně taky si otestovat, taky si něco otestovat. Protože ten člověk neví, jestli city, které má, jsou opravdu jako city. Jo? A tady v tom ten člověk jako tápe. Ten člověk jakoby neví. Jo, nevím, jestli jakoby mi na ní třeba až tak záleží. Jo, nevím, jestli to je třeba chtíč, nevím, jestli to je nějaký cit, nebo jsem opravdu zamilovaný, nebo ji miluju. Já vlastně nevím. A ten člověk si to potřebuje prostě odzkoušet. Ten člověk si to prostě potřebuje odzkoušet a mít jasno v těch citech. Mít jasno v těch citech. A je to jako kdyby ten člověk odstupoval a chtěl teď jakoby zjistit, jak moc, řekněme, vaše nepřítomnost, ne jeho, ale jak vaše nepřítomnost má vliv na něho. Jo, má prostě vliv na něho. Jestli ho to za vámi bude táhnout, jestli si třeba uvědomí v tomto meziprostoru, jestli mu budete chybět. Jo, jestli jste opravdu potřební pro život a pro jeho život. A v tomhle si ten člověk udělá jasno, protože on neví, jestli to je láska. On neví, jestli je to třeba něco, co stejně potom vyplyne třeba v nějaký drama. A to je to, co vlastně on teď bere jako vážně anebo seriózně, protože hodně dloubá, bloumá, jo, na tvoji prostě budoucnosti. A teď on chce vědět, jakou roli opravdu hraješ v mém jako životě. Protože já vůbec nevím. Já se v sobě nevyznám a nevím, jako jestli to je to, že tě fakt mám rád. Jo, a to já zatím nevím. A nevím, jestli to není třeba jenom nějaké namlouvání nebo chtíč. Jo, protože ten člověk se potřebuje v něčem jako rozhodnout. A nejste to jen jako vy. Ne, ne, nejste to jen jako vy, ale celkově to životní směrování, jo, s tou kartou věže. To už jakoby ne, v tom nehrajete takovou jako zásadní roli, že by se rozmýšlel jen nad tím vztahem, ale prostě ten člověk začíná brát více vážně svoji budoucnost. A teď on se třeba ten muž jako zapletl, zaháčkoval a teď on potřebuje přemýšlet, protože jeho to táhne opravdu dělat nějaký seriózní kroky právě do té budoucnosti. Jo, kde on cítí, že už potřebuje jako nějak prostě žít, fungovat, usazovat se. A teď jste tam vy. A vy nejste nějak jako definovaní zatím. Jo? Necítím nějakou jako definici. A teď ten člověk je na rozcestí. Já chci dělat tyto kroky v budoucnosti. Jo? Ale mám prostě myšlenkový jako teď momentálně a chaos, protože nevím, jestli do té budoucnosti ty prostě patříš. Nebo jestli si to nenamlouvám. Jo? Nebo jestli abyste potom v mé budoucnosti jako by jsme fakt nebyli, nefungovali. Jo? A tohle ten člověk prostě nad tím prostě tak jako fárá a chce odstoupit. Jo, chce odstoupit. Možná se stane, že vám ten člověk, jo, nevím, jestli to jsou teďka jako aktuální energie, anebo už to třeba proběhlo. Ale prostě mi přijde, jako kdyby buď se to už stalo, anebo ten člověk jako by tady naznačuje nebo říká, hele, potřebujeme třeba pauzu, jo, nebo ten člověk se úplně třeba stáhne z komunikace, a stáhne se jakoby od nějaké snahy kontaktu vás třeba vidět, jo, a jakoby ticho po pěšině. Jo, ticho prostě po pěšině.
Jo, ale se tím fakt můžete jako zabývat, jo, proč jako se neozývá, proč to neiniciuje, co se s ním jakoby děje. Jo, a je to jako kdyby tady byl prostě nějaký, z vaší strany vy si můžete myslet, to je nezájem. Jo, to je přece nezájem. Jaký jiný důvod by v tom mohl prostě být? Je to ignorant. Jo, je to ignorant, nezajímá se o mě. Jo, vám tež ta hlavenka může takhle jakoby silně šrotovat, jo, nad tady touto záležitostí. A jak říkám, jo, vy jste došli s tou kartou věže oba dva do bodu, kdy už si nemůžete hrát, jo, kdy tady vlastně ta věž jakoby naznačuje prostě udělej si jasno. Jo, udělej si jasno, protože čas vypršel. Jo, a teď musíš opravdu hodně, ta karta věž toho člověka nebo toho muže táhne hodně do budoucnosti. Jo, ber to prostě vážně. Jo, a buď prostě v té budoucnosti uděláš místo pro toho člověka a fakt kompletně něco změníš, jo, ale prostě nehraj žádný hry. Měj prostě jasno v hlavě, měj jasno v duši, měj jasno v srdce a prostě rozehraj čistou hru. Jo? A ten člověk, cítím, že to bere opravdu vážně, proto se může stát, že vám ten třeba člověk třeba vůbec nenapíše, ztratí se z komunikace, ztratí se nějak jako z dosahu. Nebo vám třeba i řekne, jo, prostě dáme si třeba pauzu, nebo nějak to teď třeba necítím, nebo nějak to teď třeba nevnímám, jo. Bylo by třeba lepší, kdybychom se neviděli nebo nestýkali. Ale to ještě není to definitivní rozhodnutí toho člověka. To ještě není opravdu definitivní rozhodnutí toho člověka, protože fakt cítím, že ten člověk teď poprvé to nějak jako bere vážně. Že i on si sám uvědomuje, že to není hra. A že to není jakoby jenom o něm, ale že je to jakoby i o té druhé, o tom druhém člověku, jo, tedy vámi. Jo? A že vlastně ten člověk nechce, aby se buď potom trápil on, ale také nechce, že když to prostě bude pokračovat, abyste se potom trápili vy a stejně by to nemělo význam, stejně by to třeba nemělo cenu. Protože on ví, že ten člověk nebo ten muž potřebuje být k sobě upřímný. A to je to, co on vlastně hledá. Jo? Nechtít lpět na něčem, co by třeba nefungovalo. A nedělat se z života prostě nějakou jako spouru, když nemusí, ale zároveň si ujasnit i ty city, které tam prostě jsou. Ale akorát jsou opravdu zmatené, jsou nejasné a jsou nestálé. A ono to tady nebude moc dlouho trvat. Ono to tady opravdu nebude moc dlouho trvat, protože vidím i, jak to na vás jakoby doléhá. Jo, že vás to nějak jako táhne dolů. Jo, vlastně ta jeho pasivita, neaktivita, možná nekomunikace, možná i to, že vlastně třeba oznámí něco ve smyslu, hele, prostě dáme si třeba pauzu, nebo necítím to, nevidím, nevnímám to. Jo, nebo může prostě říct něco ve smyslu, třeba končíme. Jo, ale ve skutečnosti to není to finální rozhodnutí. Jo, on si prostě jenom potřebuje otestovat, když s vámi prostě v kontaktu nebude, když se s vámi nebude vídat, když to ukončí, jestli ho to srdce za vámi táhat bude. On to chce prostě vidět. Jo, jestli ho to srdce za vámi táhat prostě bude. Jestli vaše nepřítomnost bude mít vliv v jeho přítomnosti. Když prostě on bude se sebou sám. Jo, když on bude se sebou sám. A já to vnímám tak, že on si uvědomí dvě věce. Jo, není to fakt tady dlouhé, není to tady třeba na roky, že si to uvědomí za rok nebo za dva. Ne, ne, ne. My tady máme totiž takové jako rychlejší té energie. Jo, a v rámci těchto rychlejších energií já prostě cítím, že vlastně tak, jak vám bude chybět ten člověk, a vlastně si uvědomíte, jo, jakoby je to těžký, tohle jakoby akceptovat nebo přijmout, jo. Vy si uvědomíte absenci toho člověka. Ale zajímavé je to, že i ten člověk si uvědomí tu vaši absence. Jo, zase ve svém životě. A ono ho to jakoby bude táhnout k vám, protože tady v té kartě slunce si ten člověk prostě jako uvědomuje. Jo, a má v hlavě opravdu jasno. Jo, a on to pochopí, až mu bude vlastně smutno. A jemu bude smutno. Jo, jemu bude smutno. A tam si vlastně uvědomí, já mám prostě jasno. Jo, já mám prostě jasno a v tom, jak to tady mám, jak to tady cítím, jak to tady vnímám. Jo, a už jako vím, jo, jakoby, jak to chci navigovat do té budoucnosti. A de facto cítit, že chce tam nějakou korekci, chce tam nějakou úpravu, chce věci trošku dělat jinak. Chce, aby i vy jste se chovali jako jinak. Ale prostě má tam teď, nebo ne teď, ale prostě někdy teď v blízké době. A má tam tu korekci, jak to bude prostě navigovat. Ale prostě on si vůči vám, ten člověk uvědomil,
konečně, jo, co k vám ve skutečnosti má. A budem jako přímý, řekne vám ty věci na rovinu a řekne, jo, jak to prostě si představuje dál. Takže vy tam budete mít prostě s tímhle člověkem jakoby měnící se dynamiku. Protože doteď, jo, to bylo teď jako všelijaké, ale prostě ten člověk se vůči vám prostě rozhodne. A má jasno víc, jak než kdy jinde. Jo, ale prostě uvědomí si tu vaši a absenci, tu vaši nepřítomnost. A nějakým způsobem to povede. Takže se může stát, že ten člověk vám třeba napíše a řekne prostě, že si nějaké věci uvědomil, jo, že to tak nechce, jo, že mu prostě chybíte a že potřebuje, jo, abyste si třeba nějak popovídali nebo prostě to nějak navigovali, abyste tu věc prostě úplně tak nějak jako strhli a fakt začali ten vztah prostě jinak. Jo, jinak víc seriózněji, jo, víc jakoby z plány do budoucna. Jo, takže nebo se vám třeba ozve a sdělí něco ve smyslu, jo, jakoby, jak to k vám ve skutečnosti má. Jo, a že tam je i určitá prostě akce. Jo, pojďme to dělat jinak. Jo, pojďme to opravdu, pojďme mít už ty plány. Pojďme dělat ty věci takhle. Jo, protože já nechci žít jakoby, nebo nechci být v této dynamice, jak jsme teď. Tak, nebude to výklad opravdu pro každého. Jo, musíte s tím fakt počítat, že určitě ne třeba 100 lidem, kteří se třeba teď někdy třeba rozejdou, nebo rozešli, nebo si dali jako pauzu, že ten výklad bude opravdu pro všechny. Jo, musíme s tím prostě počítat, i když by si to taky přála. Ale nefunguje to tak. Jo, takže, jak říkám, někdo, nějaký muž udělá vůči tobě rozhodnutí, má jasno a chce to s tebou navigovat jinak, ale seriózně. Tak, a to byl výklad pro někoho z vás.